Zdravím vás v investiční rychlovce, ve které bych vás chtěl seznámit s investicemi Kostce. Dnes se podíváme už na 26. investiční rychlovku. Tato bude spíše taková motivační, a to právě z příběhu Breda z Ameriky, který právě dosáhl toho úspěchu, který snad většina z nás tedy chce, a my se podíváme právě na jeho příběh. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera tohoto videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací a taky i podobných příběhů, ale ne v úvozovkách normálních lidí, ale spíše úspěšných investorů a podnikatelů. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat na Bredův příběh. Seznamte se s Bredem. Bred snil o tom, že půjde na skvělou vysokou školu a bude mít plné vysokoškolské vzdělání. Ale tohle by ho stálo 100 000 dolarů na studentské půjčce. Tady v České republice máme tu výhodu toho, že opravdu vzdělání máme v úvozovkách skoro zadarmo. Samozřejmě musíme dětem platit například dopravu, samozřejmě stravu, ale to mají samozřejmě i v Americe, učebnice a další věci, nějaké kurzy, lyžáky a tak dále. Ale rozhodně ta výhoda toho, že vzdělání máme, myslím to studium, máme zadarmo, je prostě výborná a nemusíme si hnedka na začátku svého života na sebe brát studentskou půjčku, jak to musí dělat například v Americe. Zase tu máme jiné nevýhody. Během střední školy si našel Brad práci barmana v kasínu. Jeho domovský stát, Minnesota, vyžaduje, abyste dostávali zaplacenou minimální mzdu plus spropitné, takže vydělával přibližně 20 dolarů za hodinu, což je rozhodně velice slušné. My tu máme zase levnější nějaké produkty, v Americe mají něco dražšího, ale vidíme, že opravdu při současném kurzu je to velice pěkný plat. Byl smutný, že bude muset tuto práci opustit, až bude čas odstěhovat se na vysokou školu. Ale uvědomil si, že existuje i jiný způsob, jak vlastně svého snu dosáhnout. A na to se právě podíváme v dnešním videu. Když jeho přátelé bydleli na koleji nebo v pronajatém bytě na vysoké škole, Brad se rozhodl bydlet doma s rodiči zadarmo. I toto v současné době jsem navrhoval v dřívějším videu, to samé, nebo tak, to mám i já, samozřejmě někdo doma v vozovkách, to dítě, problémy samozřejmě s rodinou, že nedokáže tedy v tom domě, tedy s nimi v vozovkách existovat, tak samozřejmě musí jít sám někde, odstěhovat se a potom tedy pracovat a platit tedy nájem, ale myslím si, že v současné době, kdy opravdu ty ceny nejenom nemovitostí, ale opravdu různých aktiv, různých věcí jsou opravdu hrozně vysoké, tak si myslím, že rozhodně pokud máte svou rodinu rádi a zvládnete to s rodiči, tak si myslím, že do určité doby rozhodně výhodné s rodiči bydlet, platit jim samozřejmě za nájem, za energie a tak dále. Samozřejmě mnoho lidí mi řekne, že chci se osamostatnit a tak dále, ale musíme si opravdu vzít ten kontext toho, že v minulosti opravdu ta měna měla o něco větší kupní sílu než v současné době, takže opravdu bylo to něco jiného. Takže Brad si udržel tímto, že zůstal doma u rodičů, práci barmana a pracoval 30 hodin týdně, zatímco navštěvoval vysokou školu dálkově. Po našetření se ve 20 letech odstěhoval, aby dokončil studium prezenčně. Ani potom stále nechodil ven na párty s kamarády. Každý víkend se vracel do domu svých rodičů, aby pokračoval ve své práci nebo brigádě barmana. Pracoval 24 hodin týdně a 40 hodin o prázdninách týdně. Všechno se to vyplatilo v květnu 2020, když Brad vystudoval vysokou školu. Zcela bez dluhů, což je u nás ta největší výhoda, co se týká studia. Nyní má práci na plný úvazek ve
financích a má plat přibližně 50 000 dolarů ročně a 10 000 dolarů na bonusech. Letos září ve věku 22 let se také stal majitelem nemovitosti, nějakého menšího rodinného domu, kde tedy tento dům tedy pronajímá. Pronajímá tam 3 pokoje, takže možná nějakým studentům, které pokrývají jeho hypotéku ve výši 15 dolarů měsíčně, zatímco bydlí ve sklepě tohoto domu. Což možná někdo z vás zná z amerických filmů, někdy bydlí i normálně děti, případně dospělí právě ve sklepě. Například Robert Kiyosaki taky vlastně chvilku bydlel u svých známých nebo u rodiny ve sklepě, potom bydleli vlastně i ve svém starém autě. Jeho životní náklady jsou v současné době 1700 dolarů měsíčně po započtení příjmu z pronájmu. Jezdí v ojetém automobilu, který ho stál přibližně 15 dolarů, takže taky nemá nový automobil. Teď se jdeme podíváme na závěr jeho příběhu, který samozřejmě teprve začíná jeho dlouhý život. Co dělá Brad pro zábavu, aby to tedy nevypadalo, že vlastně nechodí s kamarád do baru a tak dále, ale co vlastně dělá, co ho baví. Každý rok jezdí na snowboardu v Colorado a cestuje za přijatelnou cenu. O víkendech se baví s kamarády místo toho, aby chodil do baru. Tím myslím, že možná si třeba zajde někam do hospody na jedno, dvě pivka, případně si zajde s kamarády někam do kina a tak dále, ale nechodí do baru, není tam tedy celý večer a v úzovkách půlku výplaty nebo třeba čtvrtinu výplaty nedá to tím, že jde do baru. V průměru investuje Brad 1550 dolarů měsíčně. Dnes ve věku 23 let jeho čisté jmění přibližně 80 000 dolarů. Pokud si udrží tuto úroveň investování, bude mít téměř 6 milionů dolarů v důchodovém věku. Samozřejmě, pokud by v současné době neinvestoval, tak i tak další tedy částku, více těm 80 tisíci dolarům, tak by i tak se stal milionářem. Myslím si, že toto je opravdu velice pěkný příběh Breda, pro mě zase motivace, pro vás možná taky motivace. Myslím si, že je to motivace opravdu pro mladé lidi, jak vidíte 20 let, rozhodně v Americe nebo v zahraničí je výhoda, co se týká studia, to, že opravdu oni to studium mají o hodně kratší. V některých našich oborech máme si myslím studium opravdu zbytečně dlouhé. On tedy vlastně vystudoval do 22 let. My musíme studovat magisterské obory do 25 let, takže vlastně o 2 roky déle, což je samozřejmě taky si myslím hodně a v některých oborech si myslím, že je to dokonce i zbytečné. Takže doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Tím, že dáte like, mi moc pomůžete, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře, klidně napište, co si o tomto myslíte vy. Zda třeba jste někteří z vás takto mladí jako Brad, já už tedy ne, takže a takové to mění, co on má připraveno, zatím nemám, postupně ho tedy budují, takže se nedostanu třeba na tu částku, co se může dostat on, ale snažím se dostat na tu částku, kterou já budu potřebovat pro svůj důstojný důchod, případně rychlejší odchod do důchodu, abych mohl třeba dělat něco jiného, co mě baví, případně dělat stále tu stejnou práci, protože jsem si vybral, protože mě baví, ale můžu třeba více cestovat a tak dále a tak dále. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, přibližně 40%, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.